Dobrý den, je sobota 11. listopadu a já vás vítám u dnešních zpráv. Rekonstrukce ulice 28. října v Uherském Hradišti bude probíhat ještě do konce listopadu. Občané se mohou těšit například na rozšířenou vozovku a více parkovacích míst. Už několik měsíců je ulice 28. října zcela uzavřena. Probíhají tam totiž stavební práce, které se pomalu blíží ke konci. Rekonstrukcí prošla komunikace, parkoviště a chodníky. Úpravy se dotkly také zeleně. V příštím týdnu by měly proběhnout pokládky asfaltových povrchů. Následně potom budou prováděny zbylé práce, výsadba zeleně, terénní úpravy a osazování mobiliáře. Město neopomnělo ani rozšíření stávající vozovky a vybudování více parkovacích míst. Chce tak vyjít vstříc občanům. Problém měli nejen s nedostatkem míst, ale také s výjezdem na úzkou 4-metrovou silnici. Budou tam i nová místa pro tříděný odpad a bude tam na vozovce budou dva sklidňující prvky, tak aby ta silnice byla nebo ulice byla dopravně sklidněná. Všechny stavební práce vyjdou město na více než 11 milionů korun. V brzké době nejsou v dané lokalitě plánované další úpravy. Do budoucnosti se však chce radnice zaměřit na okolní zeleň mezi činžovními domy a na svahu. A to samé potom přímo na ulici 28. října je ještě nezrekonstruovaný úsek od křižovatky z ulicí Sportovní po sídliště na Rybníku. Takže to je ta další etapa, kterou bychom se určitě chtěli zabývat. V současnosti se stavební práce týkají úseku od ulice Lechova po ulici Sportovní. Rekonstrukce bude v místech probíhat ještě do konce listopadu. Městská knihovna v Hodoníně uvedla do provozu návratový box na knihy. Tato nová služba pomůže hlavně čtenářům, kteří chodí pozdě z práce nebo studují či pracují mimo Hodonín. Knihy vypůjčené v hodonínské městské knihovně už nemusí její čtenáři vracet jen u pultu. Mohou je hodit do této speciální plechové skříně, která se jmenuje návratový box na knihy. Velký zájem o něj byl už při slavnostním otevření. Slouží 24 hodin denně. Jeho použití je ale výhodné samozřejmě hlavně v době, kdy je knihovna uzavřená. Ať už je knihovna otevřená, je tu třeba větší fronta, nebo někdo spěchá, nebo zapomněl vrátit, nebo jde z práce po 5. hodině, kdy už je zavřeno, nebo po 6. nebo sobotu, neděli, tak může právě do toho návratového boxu ty své knihy, vypůjčené dokumenty vrátit. Načtou se pak následující pracovní den a je dobré, když si to lidi zkontrolují, budeme je na to upozorňovat, aby si zkontrolovali, že skutečně ty knihy se odečetly, aby nedocházelo k nějakým nepříjemným zmatkům. Návratový box je přizpůsobený speciálně pro knihy. Při vhození dovnitř by se proto svazky neměly nijak poškodit. Všechno, jako ta instalace i s grafikou, se vším stálo 168 tisíc korun. My jsme to teda dostali v podstatě od města jakoby dár k loňskému 90. výročí založení knihovny, takže myslím, že to je hezké od města, že tento dár dalo občanům, kteří navštěvují knihovnu. Toto nové zařízení najdou návštěvníci u hlavního vstupu do městské knihovny. Jedná se o další vstřícný krok vůči čtenářům. Do budoucna chce knihovna ještě více zpříjemnit pobyt zrakově handicapovaným. Obec Nivnice roste do krásy. Důkazem je hned několik nových silnic i chodníků, které se podařilo pravděpodobnému rodišti Jana Amose Komenského opravit tento rok. Na popud občanů se Nivnice rozhodla na ulici Nábřežní vybudovat novou silnici. Samotná výstavba začala na podzim loňského roku a dokončena byla letos v srpnu. Ulice o délce 790 metrů stála obec víc jak 13 milionů korun. Investice to nebyla snadná, protože jsme se potýkali se zimou. Zima bohužel byla trošku nepříznivá pro stavitele, ale nakonec se vše zdařilo a ulice si myslím, že je velice pěkná a bude možná jedna z nejpěknějších v Nivnici. Kromě nové cesty se podařilo obci rekonstruovat také lávku vedoucí přes řeku Nivničku. Na nosné konstrukci, kterou vytvořili místní, se tyčí nové zábradlí. Dominantou je pak moderní kombinace železa a dřeva. Myslím, že se lávka líbí a budeme pokračovat dál v dalších dvou asi lávkách. Letos bychom chtěli začít, už máme projekt připravený na další lávku na ulici Nábřežní a příští rok na jaro bychom měli realizovat další lávku. Ty lávky by měly mít nějaký spojovací prvek, jestli to bude prvek, bude určitě spojovací typ toho zábradlí dřevěného kombinací s železem nebo s pozínkovaným železem nebo s nějakou úpravou.
a ten prvek toho skla, který vidíte i za náma, tak ten bychom chtěli zachovat a každá ta lávka bude mít nějakou barvu. Rekonstruovaná lávka spojuje ulici Družební a ulici Závodí, které se oprava dotkla také. Komplikovaná byla hlavně přední část, kde obec musela vyřešit odvodnění od rodinných domků. Ostatní část je už bezoblbníková, levnější a docela rychlá, ale zase přispělo to ke zkrášlení té obce a máme velký plán dalších oprav komunikací po celé obci, takže budeme pokračovat. Nivnice v novinkách nepoleví ani v příštím roce, kdy plánuje například výstavbu komunitního bydlení pro seniory, přípravu nových parcel pro rodinné domky nebo opravy dalších 5 ulic. Jednotě bratrské se věnuje výstava, kterou připravilo vlastivědné muzeum v Kyjově. Tato církev byla na Slovácku velmi početná a působil tu i její nejznámější biskup Jan Amos Komenský. Originál Bible Kralické si mohou prohlédnout návštěvníci nové výstavy vlastivědného muzea v Kyjově. 2 tisky jsou součástí expozice, které se zabývá historií jednoty bratrské. Na výstavě naleznete i další zajímavé historické svazky, třeba legendární učebnici latiny Jana Amose Komenského Brána jazyků otevřená, kterou používala mimo jiné švédská královna. Jsou tady originály knih právě jako českých bratří, výtisky z Kralic. Ty knihy nám zapůjčili právě z muzea z Přerova a z Uherského Brodu, ale máme i své vlastní a myslím si, že je to jedinečná příležitost tyto tisky vůbec vidět, protože většina z nich je z 16. století nebo počátku 17. století. Výstava vznikla k výročí 560 let od založení jednoty bratrské. Kromě vlastních sbírek si na ní vlastivědné muzeum zapůjčilo předměty z muzeí Jana Amose Komenského v Uherském Brodě a v Přerově, stejně jako z Městského muzea ve Strážnici, kde Komenský studoval. V okresním archivu v Hodoníně je uchovaná další, tentokrát ručně psaná, purkrechtní kniha ze Ždánic, která obsahuje jména 500 členů jednoty bratrské. Mnozí návštěvníci výstavy v ní mohou najít své předky. Jsou takové i části, které zaujmou děti, můžou si tady zkusit, jak se třeba zdobí kniha, jak se používá kování u knihy a což je taky zajímavé, jak fungovala abeceda nebo jak se učila abeceda v 17. století. Jednota bratrská na počátku novověku velmi lpěla na morálce. Do svých řad by třeba nepřijala alkoholika. Za velmi důležité považovala rovněž vzdělání. Výstava ukazuje kromě Komenského také například zajímavosti ze života Jana Blahoslava, který je autorem překladu Nového zákona použitého právě v Bibli Kralické a nepřímo tak spolu vytvářel spisovnou češtinu. Ve vlastivědném muzeu v Kyjově bude otevřená až do konce ledna roku 2018. Blond vlasy, široký úsměv, ale hlavně famózní hlas předvedla ve Zlíně zpěvačka Markéta Konvičková. Ta sem přijela odstartovat vánoční turné a pokřtít svou novou desku. Markéta Konvičková na sebe poprvé upozornila před 8 lety díky pěvecké soutěži. Za tu dobu se dostala do podvědomí tisíce českých fanoušků. V roce 2010 získala dokonce slavíka v kategorii Objev roku. V současnosti čeká turné, které zahájila v pátek ve Zlíně. Mám tady speciální hosty Honzu Bendika, Teresku Kutrovou, takže program je bohatý, bude tady losovat oceny, doufám, že se bude tančit, tleskat, skandovat a já se na to strašně moc těším, protože tím vlastně jsem odstartovala svoje takové jakoby vánoční turné. I když ty Vánoce ještě úplně na ty dveře neklepou, tak si myslím, že není na škodu už si je tak trošku přiťuknout a tady s lidma ve Zlíně právě připomenout. Večerem provázel moderátor Petr Šiška a mezi speciálními hosty byla i mladá talentovaná zpěvačka Tereza Kutrová. Na pódiu vystoupil také Markétin kolega a kamarád Jan Bendik. Tato dvojice má za sebou už několik koncertů a společně naspívali i 2 duety. V podstatě nás tak úplně někde jako na Stodolní v Ostravě po prostě nějakém drinku napadlo. Uděláme spolu duet a v češtině a v romštině a já jasně, ráno si nebudeš pamatovat, dobrý. Tak jsme prostě nakonec si fakt na druhý den zavolali, že teda jo, že do toho půjdem a vznikalo to úplně neuvěřitelně. No, si děláme srandu, že jednička se jmenuje Bloudím, dvojka Toužím a že do třetice všeho dobrého dáme uzavírám a už na to prdíme. Jako. Jsme fakt jakoby hodně dobří kamarádi a já musím říct jedno, já jim miluju. A to mluví za vše, takže ta spolupráce je úžasná. Na koncertě kromě duetů zazněly hlavně singly Markéty Konvičkové. Kromě toho došlo i na křest nové desky s názvem Já. Ta obsahuje jednu novou skladbu i duety s Honzou Bendikem.
Potom tam jsou v podstatě moje nejoblíbenější songy z předešlých alb, protože tohle to už je páté album. Tak jsem si řekla, že přece jenom jako mi je líto tam nedat takové ty srdcovky a takové ty singly, které se mnou opravdu táhnou už těch 8 let, co zpívám. Takže myslím si, že ta deska je jakoby hezká, hlavně já jsem fakt na ní pyšná, protože i s grafikem prostě úplně do vlásku jsme to tahali. Jak to bude vypadat ten vizuál, já jsem na to tak strašně pyšná, protože prostě fakt je to takové to páté miminko a už jsem jakoby po 8 letech a je mi 23 a už vím, co chci. Takže tam to všechno zazní. Videoklip k dalšímu songu si nechává Markéta na příští rok a třeba se fanoušci dočkají i nového duetu. No, uvidíme. Já nechci nic prozrazovat, ale jak říkám, je bloudím, toužím a poslední bude uzavírám. Tak. Tato reportáž uzavírá dnešní zprávy. Mějte pěkný zbytek víkendu.